lidi, dneska vás vítáme u nového videa a bude to kofola challenge. Otevřem vlastně kofolu a hodíme tam mentosky, jo, takové a kovča. Takže dneska tady máme hosta Kubu, Adama a já a kamerovat bude Kuba. Ne, Adam. Tak, můžeš točit, já to otevřu. Já to tam hodím. A já to tam hodím. Ne, já to tam hodím a já to pak rychle zavřu, jo? To nemáš zavírat. To máš tak nechat. Jo. Máš tak nechat. Vole, nic moc, kámo. Hej, hoď tam 13 mentosek. Nebo prostě hodně mentosek. Napí taky. Hoď tam ještě víc mentosek. Jo, a zavřem to, vole? Často se pije, ty debíle. Já vím. Zavřem to. Ukáž jedna. Ne, nezavřem. 2. Jo. 3, vole. 3, ok. 1, 2, 3, vole. A rychle zavřu. Ty pičo! Oh shit! Počkej, tak co se chce napít? Nech nám taky něco, Adame. Ale toč to, vole. Oh. Přej do trošku, vole. Jo, pojď, vole. Kurva. Koukej, co jsi dělal mobilem. Bacha, vole. Já si dám jednu mentosku, kámo. Dal si tam mentos? Dál, vole. Jo. To musíš zavřít, teda otevřít. Ne, to musíš otevřít. To už nic nebude, tam už je to ománo. No, ale přece. No to je nic. Takové bubliny. Hej, počkej. Ale z mentos. To už nic nebude. Bude. Kameru. Velkou. Kubo, budeš testovní králíček? Nasovat, vole. Dívej, ty si lehneš, ty se napiješ kofoli a hodíme do tebe mentosku a spolkneš ji. Kamo, to úplně bude gejzír. Pojď, tak k tobě, jo? Ne, Adamovi nasovat, Ty pak dostaneš 4 mentosky. Ne, Adam. Počkej, ještě. Adamovi to uděláme a dostaneš 4 mentosky. OK, takže já se napiju. Hej, víš, co je blbé? Vždycky, když... A rychle, a spolkni mentosky. Ale nesmíš jít kašlat, vole, spolkni to. Ukáž, dej mi jednu mentosku. Teď nic se ti nestalo, takže nic nedostaneš. Kam já to teď zkusím? Lidi, dívejte. Počkej. Co bys od něj dal, vole? Tobě nic? O, to je spouk. Já to taky zkusím, hoši. Kolik? Jednu? Jednu? Na jednu ne. Všecky, vole. Všecky? Ok, tak tam už je poslední. A rychle dělej! A spolkni! Plné. Pohodě. Mám další mentosku. Vám to nic neudělá? Hele. Jo. Kurva. Nic. Už je to nudné. Není tak lidi, pro toto video by to dneska bylo všecko a čusák. Čus.